jsme za to rádi, i když dneska musíme přiznat, že Liberec byl, si myslím, že dopředu hodně nebezpečný a že nás chvílima zatlačil úplně a potom vyloučení Žídýho, to bylo už markantní a zákrokem asi Chuďase, prostě ten zápas skončil 0-0, ale dneska výborně hráli ty dlouhý balony za obranu a vynikající náběhy všech útočníků Liberce a měli jsme s tím velký problémy. Myslím si, jako, že do defenzívy jsme takový poctiví, ale nahoru jsme nebyli dneska vůbec skoro nebezpeční, akorát myslím, že tam byla nějaká jedna šance, jestli to měl Čája nebo někdo, ale jinak dneska bychom asi gola nedali. Kluci dneska odmakali celých 90 minut a klobouk dolů před nima, protože to tady dneska nebylo vůbec lehký.